Figo běží ve skvělém čase, ve skvělém mezičase. Pozor, bere se Čepčirčirová z labotu. A Čepčirčirová už zase spěchá na trať, dostává se do tempa. Bude to skvělý čas. Ohrožení je také osobní rekord tohoto muže, ale především rekord trati, který nepochybně padne. Terrific performance here. Dobíhá do cílové rovinky Perez Čepčirčirová.